byla trošku nervózní, protože první závod potom byla, když se ten musel a nějaký soupeři tam byli. Byla tam Bogačka, medailistka z olympiády, takže tam jako ta konkurence byla. A bylo to pro mě hrozně důležité si vyzkoušet to, jak budu zvládat ten přechod na nový systém. Ale tím, že já už jsem jako v hlavě dřív vytřívala na ty desetiny, tak pro mě to není zase takový skok, jenom si na to musím zvyknout, že to je fakt, že za každou ráno jsem odměněna a není tam takový prostor, že se schovat dřív. Člověk třeba i udělal 398, ale teď na ty desetiny tam bylo obrovský rozmezí a teď už se berou jenom ty desetiny, takže tam opravdu je odměněný člověk za každou dobrou a každou špatnou ráno. Takže to odrazí opravdu tu formu plnou, ve který momentálně se člověk nachází. A tím to bude těžší, takže já se připravu psychicky na to, že budu prostě muset předvádět výkony minimálně na hranici finále, tak jak jsem to měla takovou mojí toleranci 397 dřív, což byla spíš hranice finále, tak teď je to zhruba 416, což je 104,0 na položku, což znamená 10,4 rána průměr. To byl jakoby můj standard jak zhruba dřív, takže, ale teď na to opravdu musím dbát. Takže ten trénink je takový, řekla bych, preciznější. Tak abych ještě přijela líp, aby na tréninku to bylo třeba vždycky tou 10,5-10,6 a na závodě prostě tam vyslovení vždycky trošku pomocné, protože je nervozita, tak nějak si by se udělala, abych si vytvořila prostě. No, to prostě zajímavý. To finále, kde víš prostě, že teda nemůžeš ani první ránu pokazit, protože by to hned mohl být konec. No, je to zajímavý. Já bych teda sama uvítala, kdyby to bylo ještě o 10 ran delší. Protože mi přijde, že ten osmej nemá dost prostoru vytvořit si nějaký zákon. Tam vlastně asi, že přesně na nás se vypadává, nebo tak nějak posedmý. Tak tam bych možná uvítala, kdyby to bylo trošku delší, ale jinak se mi to líbí. Je to odzvyk.